Zajímavé. Ne. Ne. To je další soul moment, jo. Ash! Ne. A já budu hrát za Blonsku. A budu rozhodovat o nich. Snad ne. Jo, o co? This is the guy who killed Josh. No. Ne, já nechci zabít, ty jsou oblíbený u mě. I don't think I'm ready to die. No one is going to die. I wish I could tell you. It's just not fair. What? Tell me what? It's too late. Chris, what's the point? Stop it. Just say. We're always talking around it. And now, I mean, we've wasted everything. Ashley, none of it was wasted. What do you jo, mean? Teď si řeknu, že se hrozně milujou, o co? Was the only thing I ever wanted to do with my time. What are you saying, Chris? Sorry, I should have told you how I felt. God, Chris. Ashley, I swear when we get out of this... Oh, God! No. Ashley, I'll get you out of this! I won't let you die! Hello there, my special little subjects. So oh, shit. Scared, Chris. Don't be scared. Oh, you should be, Ash. Because here's the twist. Chris has made one fatal choice already today. And now, he must make another. Chris, you can take that gun in front of you and shoot Ashley, or you can shoot yourself. Whoever is left can live. The choice is yours. Don't be so silly, Chris. People, tohle rozhoduješ ty. Jak jako já, proč já? Ty už dáváš mě. No já jsem rozhodoval ty minulý dva. Oh my god, no! No, no, Chris! No! No, god, no! Chris! Oh my god, a nedělej nic, zkus nedělat nic, nedělej nic, nedělej nic, nedělej nic. Nedělej nic! Takže asi lepší mu věřit, co? You have gone too far now. Don't you see? Huh? Don't you see that this torture porn has gone too far? Aha. Now tak what gives you the right hrajem, to play stop vyruštíme, these people's lives? What makes you so special then? Huh? You're sick! You're a sick fuck! Now what the hell have you done to them? Huh? What the hell have you done to them? Psychopath. Psychopath! Aha. Dobrý, tak jsem možná značně zkrátil playtime, pokud chcípli oba, ale já jsem doufal dost v to, že jakoby že se nic nestane, chápeš? To je jako fake, jo. Že prostě jenom zkouší, jestli to fakt uděláš. Oh god! Chris, the choice is yours. Hello. Oh my god, we need help, okay, please! Trošku mě to štve, protože já jsem fakt chtěl, aby tam ty dva přežili a blbý dostat vybrat mezi těma zrovna, který chceš, aby přežili. To je dost blbý, no. Ne, teďka ještě blondýna, že? To 4 hodiny do svítání. Jo, on našel asi ten
Přece byl... No on byl v tom sanatoriu, že jo? No a tam voní třeba... A tam to hej, bouchlo. Ne, ona je zase s kamerou přivázaná. No tam to bouchlo, že jo, v tom sanatoriu. No. A tak asi prostě potom se vrátil sem. No. Nebo tadyhle z podzemní, ty jsou nějak propojený mezi tím sanatoriem a tou chatou. Tady ty podzemní chodby. Jo, má tu mačetu pro ně. Vidíš, kdybychom neměli mačetu, tak jsme páry. To jo, no. Nenech jí tam ležet, holka. Oh my, thank God you found me. It's okay. It's okay. You're okay? Asi ty prsty. Ne? Jo, asi jo. Oh my God, your fingers, Mike! Yeah. Yeah, and I'm the lucky one. Jesus, what happened? There's some fucking maniac up here on the mountain. He's trying to kill us all. Listen. This guy who you're talking about, he attacked me. He showed me these videos too. And one of them showed Josh being killed. Just ripped apart by this huge fucking saw blade. Jesus Christ. What the fuck is going on around here? There's a door here. It won't open. Can you unlock it from your side? To má baťužek. Co tam dělají baťužek to? Ručníka baťůžek, ne? To je kombo. No tak jo, no. Zase hrajeme v ručníku. Tyhle dveře, že jo? No, no, tam na té straně by měl být. Ale už nemáme mačetu. Ona ji tam tak... Ona ji tam ta kráva nechala. Jo. Nice to see you too. Shit. Můžu se prým vrátit. Jak dostal tu vojenskou bluzu, ty jo. Aby vypadal víc jako rambovitě. Well, actually, the towel didn't turn out to be the best outfit for fighting off killer maniacs, you know? Do you mind, Mike? Right. My bad. Mi řekni, jako kdo si nahory okay. Vezme krátký legíny. No. Ženská? Asi jako jo, no. Nezaplatím. Fakt? Tak když chcete. No! No! Get away! Oh, Chris. What the fuck? You've heard of blanks before. I mean, really? Oh, tak ty vole, tak tohle to je opravdu, ale jako ten. Jak se tomu říká? Plot twist. Ne! Prosím, ať tahle to nepřijde. Oh my God, Matt! Hej, ona je nesmrtelná, ta holka. Tak podle mě tím, jak jsme tou psychologi řekli, že ji nesnášíme, tak prostě necítíme nikdy. Jo, jakože i ta hra tě zkouší fakt jako, ty vole, teď udělám opravdu z něj psychopata. Hej, takže ve skutečnosti umřel nikdo? Pane, někdo umřel. A ještě furt nevíme, co se stalo s tady tou pomockou. Já jsem na tyhle zlý části fakt blbý. Vidíš?
sakra. Aha, je. Jo, aha. Já už chápu. Já jsem to automaticky zmáčknul hnedka, když tam vyskočil. To by se nejmalo zbortit celý tohle. Hele, to už je i po. Hele, to možná fakt ta hra jako chce, aby si z toho vykutnal. Zase, ty jo. Ne. Ach jo. To je fakt ne. Oh god. Here goes 600 bucks. Better be worth it, I look great in that top. To je co? All right, now we're talking. Zapal ten sud a vybuchnem. Jako za první, jaký kretén si koupí svetr za 600 dolarů. A za druhý, to, proč je to, co tě sere ve chvíli, kdy to chcípáš. Jdem dál. Tadle se ničeho nebojí. Lékárna. Já tam za něco blikám. Ale... Moc nepomohlo. To je ten důlní vozejku, kterýho jsme byli předtím, ne? Je to možné. No, ono je to tak velký, no, že ani to... nevíš, no, ale... No, tak jako ono jako v dole většinu jsou důlní vozejky, jako tak jako víc než na jednom místě, no. Je to ona otázka, to je ten samý vůbec. No, jako mě to napadlo z toho důvodu, jestli někde staven, víš, tady by mohla být. Když já nevím, jestli je to lepší v dole, anebo ve sněhový vánici venku, kde tě honí psychopat. Když on tě honí asi v tom dole. Je, a víš, co by se mohlo stát? Nebo co musíme udělat, já to vím. Pustíme vozejk z kopce. No. A prorazí no, tyhle dveře. A taková klasika. Ani u té hry není potřeba fakt přemýšlet. Je to taková oddychovka. Bčkový horor. Dobrý. Možná jsme to neměli dělat. Ne. Výtah. Jo? Já se mám podívat, tady tamhle je cesta. No jako podle mě ten výtah stejně nebude fungovat, takže... Jo, no, že tamhle je něco... Okay. Tady něco blikalo. Ta hudba. Tam zas něco bude. Kámo, bude tu obříhat. Pojď. 3:20. Cajk. Jdem do doupěte. Obřího hada. O co? Věřím tomu, když už můžu být... Že to je bazilišek, jo.
takový ten z Harry Potter, přesně stejný. Dělají podobné zvuky. Ale jde hlavně o to, že většinou, co jsem řekl, že se toho bojím, jakoby tomu psychoušovi, tak to tady bylo. Tam pak bylo, co? Protože jsem zapomněl, čím se bouchá. Tam je co vidím, tak to vidím víc. Weird. Really weird. To je helma. Co těžestká helma? To je fakt divný v dole. Taky si říkám trochu, kam to vede. No jen to odevři, holka. Tam bude něco zajímavého. Pily. Nějakýho horníka. Ona to drží furt v ruce. Ukradla Billy mu jeho fotku. Doufám, že z toho Billy nebude mít radost. No, žebřík. Žebřík, úžasné. No, to jsou ohně. Jdem skákat. Aha, musíš asi z větší vejšky. Tak to nic nedělá. Ale to, jako ocenuji, že jsi toto... Že jsem to zkusil? Hele, baterka. Baterka je low. Teď... Okay. Já nevím, co jsem chtěl udělat. Proč jsem to zmáč? Ale už jsem dost vysoko. Teď už to bylo. Aha, no. Tak tohle musíš vylíst. Tohle prostě musíš dát, no. Ach, jo. Tak rychle. Čtvereček. Trojuhelník. Tak to je tou pomalejší cestou. Ne, to je moc pomalý. Myslím, že to bude rychlejší, než to dělat čtyřikrát. Já už to můžu naspomněť. Teď bude zase čtvereče. Ne, pak bude kolečko. No, naspomněť. Teď bude kolečko. No, jsme teď. Čtvereček. No, to jo, hej, my fakt nezlikvidujeme. A když ona tady může určitě najít něco zajímavého, když je v dolu. Ale cesta na povrch je to jasný. Holiši, já něco vidím. Ne, to skává jenom. Já jsem myslel, že to postava normálně. Ne. Jo, možná si seď na tu cestu. Come on, for fuck's sake! Jo, já taky. Mě zajímá, co to je. To je určitě kouzelnická show s ohníčkem. Jo, to je to, kam si lezl po tom žebříku.
to je procházka růžovou zahradou s ní, to je nějaký divný. Co jo, co? Měla by už nějak jako... To by ale bylo docela jako trolení od těch vývojářů, kdyby to, kdyby prostě ta postava, kterou úplně všichni nesnášejí, a má prostě nešla zabít. Tak vidíš, že tam ty neumřeli. To a teda to bylo opravdu, to jsem nečekal. Přes zeď po někom. Vypadalo to jako Mike. Tam těma dveřma, co jsi přišel. Jo. Jak po Mikeovi tam šel. Ale tam se rozsvítil ten výtah, ne? No, jo, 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 pravda. Musíš dostat, že nejdřív. Jo, proč by šla po Mikeovi? Ten je nevinnej, ne? Ten byl jeden z těch, který ho tam chytil. Jakoby na začátku úplně. No, víš, jestli je to duch té holky, no. Která jakoby tam byla v tom pokoji s tím Mikem. A jak jí chtěli natočit, že se slíká a kvůli tomu jakoby umřeli, že jo? No, tak ten Mike za to nemůže, protože byl prostě v tom pokoji, no, jakoby s ní, že? Ne, ten Mike tam už jako zavolal a věděl, že tam jsou, že? Tak on byl jako to, jako ten co vymyslel celý ten joke, bo ne vymyslel, ale tak díky tomu, že on jí napsal, ať tam jako za ním jde, tak to... Ale tady ty... Jo, takhle. Tak tady ty barely nějak to... Jo, tohle je podle mě to, jak tam spadly ty holky. Tam ty barely. Jo, ta hnedka to, ale... Že tady jde docela dost hmyzu, já si zavřu to. Rok zpátky je tu vydřený v tom nějaký nápis. Jako tahle věc, co tady lítá, tak to je fakt drsná. Jo, to jsem zkoumal. Tohle, to byly ty brýle. Jo. No, tady je něco. Co můžeš vybrat? Tam bych se asi pohledal. Jo. A jo, něco tu je. Oh, Jesus! Tak třeba z ní bude zaujímavý. Hrobeček. Jdeme se podívat, co tam chrlí oheň. Možná by mi mohl tu pochodeň trošičku popohnat. Třeba tam je dráček Spyro. To byla dobrá hra. To byla parádní pařba. A teď nevím, kam mám jít. Má to nic? Srdíčko.
Oh, she was down here. Jo, aha, takže ona to jakoby ta Hana přežila. Očividně jo. Tady ta velká svině, který tam je docela scéra. Ne, tak. Mašina lahle světě. Možná se mi ji podaří zničit. Tam něco bylo? Přesně udělaně by ti takhle vlezl do té kamery. No proto podle mě tady můžeš s tou kamerou tak málo hejbat. No, no jasně, tam říká tam něco. Jo, to bliká u té píčoviny. No. Nejspíš jako domov tý Hany teďka. A zbyla jenom hlava z její segry, protože prostě tam asi nebylo co jíst. Hej, já to mám vymyšlený. Co? Tak, to jsme se dostali někam. Bože, už chci, aby ta ženská chcípla. A jsem hlavně zvědavý spíš jakoby na tu druhou stranu toho story. Ale výtah to zní nebezpečně. Jedem nahoru vzhůru. Šup. Jo, to vidím. Jsem byl málo ve výtahu. No, neudělal, ale možná tak jako dobře. Ne. Nemáš ty to. Sorry, já jsem si to neuvědomil zase a zase jsem to mačkal. To je problém.